Takže čau, zdraví vás Demi a já vás vítám do dalšího dílu z Mafie 2. Teď se nacházíme v menu, jak si můžete povšimnout. Mám příběh, pokračovat příběhu. Jdeme pokračovat. Čekejte. No, dobře. Někdo neruší. No, v minulém díle jsme skončili tím, že jsme dojeli na Bruskyho. Šrotiště. David to tam se rozhodl ukončit. Já jsem s tím totálně počítal. No, tak teď to natáčím už vlastně na druhý pokus, protože poprvé se mi vyplo nahrávání, vůbec nevím proč. Vůbec nevím. Takže jedu druhý pokus, doufám, že nic nestane. Čau, Brusky. To s Mikem. To Mike, nevím, jak se jmenuje. No, tak teď dáme do šrotu. Ne, to musí nastup. A už je nastup, mě to nevadí. Jednou za čas Mike najde v tom lisu nadspanou mrtvolu. Nekecáš? Jasně, dělám si prdel. Potížisti se házejí z mola do mozu. Vole. Aha, no tak teď to pak zabil. Teď to Joe zabil, máme $408, výborně. Výborně. No, tak teď pojedem ukrást auto, který chce tady Mike. My jsme mu ukradli. No, uvidíme, co půjde. Jak už jsem tam nastavil trošku lepší grafiku, takže by to mohlo být lepší v dalším díle. Uvidím. Až na to podívám ze záznamu, uvidím. Fajn, vír, my jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Máme tady rozbitý auto, který nám rozbil David v minulém díle. Jo, David tu pochopitelně se mnou dneska není. Nechtěl přijít, tak nepřišel. No, Tady doprava. Dobrý. Když zaukazoval doleva, tak nebylo pravo. Je fajn být Říkal dál. Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. No, ale běžte dělat Dělám dolů. si prdel, No. o prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Tak, to se těším. Ty furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti. No, je to stále zasraná díra, jako když jak se to stalo? Vít to odjížděl do armády. Samozřejmě, že Ten první díl jsme nenatočili, jsme hráli a vůbec se nezjistil, že prostě nenahrával. tam zlepší. Jak už jsme to nechtěli dávat v začátku, jsme se prostě rozhodli, že začneme tamtou první kapitolu. Je to ještě horší, než Snad když to jsme nevadí. byli Já Dokonce jsem tam mají i pochopíte. nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, No. uprchlíci. Bombardiáci, ty vole. Už se jmenoval náš gang, bombardiáci, jo. Čeho se bojí? Jsou to zvířata, Zpomal, jen no. prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchač. Jo, a mimochodem. Ty teď nosíš bouchačky. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrtý. Tak vy to s tím moc nesouhlasí. Víš co? Jo, ty vole. Ale mně se to líbí, já rád budu krást. Já to nevadí, to je taky cílem téhle hry, že jo. Jsem mafián, tak proč ne, proč bych nechal. Ale to rozumím, že nejsou Naše chytrý. stará čtvrt už není dost dobrá. Není, no. Nej, nerejpej do mě. Já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych si na to našel. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. No, to je pravda. Takže kamilem díla, dostávám $20 od vlády. Co bych chtěl? Takový chlapík už si myslí, že bude nějaký úplně bohatý. A nechce být bohatý, no tak to asi každý. No, tak tady to bude. Tak Joe odjede, myslím, nevím, vidíme. A kde má to? Kde má to? Ta bežová krasna. Dávej si Tyhle. bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nebude, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. No jako nevím, proč nám Joe nepomůže. A tak jako, že jo, klid. Přážem tady to. Dobré, nevím proč. Tak jak letáčka, tím se skáče. Ne, ale náha. Co to kurva děláš?
Dobrý, tady ten bude. Už by mohl být mrtvý, ne? Ok, tak teď jsme ho zabili. Nevím, jak takhle můžeme přijít, ale jdeme na to. Aspoň co z toho autu. Byl než sami důle ještě. Hej, co tu děláš, smrde? Možná je zmrtvý. Vylez. Vylez, ježišu. Ty korál. Ty vole, ono to na umělý čat. Dobré? Jde? Ano. Nastav se, nastav se. Ne, vylez. Ne, nastav se. Zbýt okno. No, tak jdeme to. Musíme mu jet. To asi sama zvačím nepůjde, je jasný. Tak vidíme, no. Jak se nám to povede. Musíme tady rozhulit pět nejvíc. Ale dobrý, jsme se jich zbavili. Bylo nějaký rychlý. Tam jsme ze staženku prdela. Úplně špatně zatáčí, to je nějaký GTAčko. Já říkají z GTAčka, že jsem dal hodně GTAčko. Nevím. Ale jak tak mluvím o tom GTAčko, už se určitě můžete těšit na nějaký ty díly z GTAčka. Taky určitě nějaký video. Uvidím, jestli bude online, protože mi to teď nějak blbě, to je strašně. Takže nevím, jestli bude online, ale starý bude někde určitě. Určitě prostě bude GTAčko, nevím, jestli online nebo staré. Uvidíme. Ne, ty vole, ty debil, ty vole. To je hrozný. Ale jsem nebyl pachatel nehody, on prostě do mě narazil. Jako. Pokud jste si nevšimli. Si ne. A klouže to jako sviň a vůbec se nezatáčí. Ukážu si. To je dobře, pokud jsme se zbavili, John Vito místo toho, aby vystoupil a zaplatil to, tak radši ujel. No, už se dostává do svý kůže. A takovýhle bude hlavně prostě po celý době hry. No hlavně podle toho, jak kouknu tam prostě fakt už budu bohatý jak zastavím, no ne, kecám. Prostě vždycky se budu snažit nějak jet. No, tak. Ještě budu určitě natáčet z Battlefieldu, videa nějaký. Ještě z hodně hard budu natáčet, uvidím, jsem schopný z FIFA, taky nějaký bych mohl něco natočit, mám taky. Jaký mohu natočit něco. No, z NHLka. Prostě třeba si řeknete, jak něco natočím. No, tak teď už vlastně jenom jeden. Bruským. No, pardon, no, to je prostě šrotiště, ale jmenuje se Mike. Takže k Majkovi dojedem. Vypomalí to. Ty vole. Co jsem radši, že tady se vlastně vchápí. Ale že Joe, jak mu Mike mě oblek. A víte, že vy to, dobré. A přivez Mikeovi to, co chtěl. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta pára patřila bandě černých hůb, který se mě pokusili podělat jen co si vypadne. To byli asi tam. Anta si jich čtvrt. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poplatu po ulicích, nadávají, kradou a obulají. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejste
slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, čo? Tady máš své 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Mike. Tak se měj, Majku, brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. No. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Aha, teď už jdem domů, asi to ukončíme. Takže víc času už nemám. Ještě si musím dát večeři. A vůbec ty věci. Důležitý. Já si ještě mám trošku víc rozmát auto, ale dobrý, zvládl jsem to. No. A řekneš mi, že máme věci doprava? A to ne, musím se zvlášť ty politici věci pojedou na hůl. No, tak to rozhodíme ještě při dálnici. Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přezvu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě oddělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamarád. Ber to nebo nech bej. Podle toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. No to teda doufám. Protože Ten brusky zač. těžký mise nemám rád, že trvají dlouho. Vždycky jede v A mi nějaký padlo, nemáme. Většinou jde o kradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada třeba dával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nastat. Jednou jsme byli na závodništi a nějaký Irčan dochválil pivem lístek na vítěze. A jich ho mlátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mi jako pěkný zdrav. Jo, jen musíš vědět, jak s takovej majet. No, tak je Mike je docela tvrdák, teď jak jsem dostěl, víš, si jenom, Ale kde tady no. můžeš klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na věc. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý garáže. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, mně to už není jak bývalo. Parkoval v garáži, no a jdeme domů. Jo, bez mě týká, jsem týkal křížkem. Jež, je to kazeta. Chce nějaký jídlo. A, Máš hlapito? Vezmi si něco z ledničky. no dobrý. Tak si to mám chutí, vezmeme si klasický, si šunku, potom se šňapem. Asi šel to hnusně. Tam nemá tu vodu, úplně hnusný. Dobré. Aha, jsem postel. Zvoň mobil. No, tak dobrý, tak tady už to ukončíme a doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, tak jsme. No, tak nic, no, tak čau.